Je tady pan Odvárka? Je, to mě spad kámen ze srdce. Dámy a pánové, je nám ctí a potěšením, že pozvání do naší show přijal velvyslanec Spojených států, jeho excelence, pan Andrew Shapiro. Good evening, dobrý večer. Dobrý večer. Tlumočit, prosím, bude Barbora Vrbová. My už máme spolu zkušenosti. Barboro, opatrně, aby jsme nevyvolali případně válečný konflikt. Můžete to říkat nahlas. Jestli chcete, můžete to říkat do toho, aby to slyšeli i angličtináři. But I should be careful not to stir a war conflict through my interpreting. Jo. Prosím. Jo, ale chtěl bych vám říct, že je nám potěšením, že jste přišel a my, abyste věděl, se snažíme sem dostat jako hosty velmi rádi. Ty, který všechny odmítá přijmout náš prezident. It is a great pleasure that you are here with us, and I'd like to say that we like guests who have been refused by our president. Vytváříme tady druhé mocenské centrum. It's a second power base here. I know this is a very important power base in the Czech Republic. I, of course, want to visit with everyone. Teď to ale musíte přeložit. Ano. Já vím, že toto je významné mocenské centrum a já bych rád byl za dobře se všemi takovými mocenskými centry. Ano, tak to u velvyslanců nečekáme nic jiného u velvyslance. We wouldn't expect anything else from a diplomat, from an ambassador. Díky moc. Ale na druhou stranu, pan Shapiro, váš příběh je jaksi spojený s touhle zemí a myslím si, že poměrně zajímavě. Mohl byste ho stručně popsat, myslím, historii vaší rodiny, která vlastně žila v Československu. Já tady k tomu mám dokonce pár dokladů. On the other hand, your story is directly linked to this country, and perhaps you would like to say a few words about the history of your family. We have several documents here. Ano, my si je tady ukážeme, když tak taky na plazmě, ale můžete to říct, jak chcete podle svýho, jenom kdybyste stručně popsal vaše spojení s Československem. So if you could briefly describe your connection to the Czech Republic. Tady máme. Ano. To je můj grandfather. Dědeček. Dědeček? Ano. Dědeček. My grandparents lived in this country during the First Republic. Mí prarodiče žili v této zemi za první republiky. They had a very good life and they were very patriotic Czechs. Měli tady velice dobrý život a byli to velcí vlastenci. In fact, they named their first born son Tomiček after Masaryk. Dokonce svého prvorozeného syna pojmenovali Tomiček podle Tomáše Garrigua Masaryka. So this is my grandfather's tram pass from Prague from 1931 or 1932. It still has some space on it. Maybe I could use it. I don't know. Tohle je tramvajenka mého dědečka z roku 1931 nebo 32 a ještě jsou tu volná místa, tak možná bych to mohl ještě použít. No, my máme open card teďko, ta tak nefunguje jako tohle. No, we have the open card and it doesn't work as well as this one. Bohužel. Bohužel. No, pak tady máme, tohle to je důležitý asi, ne? Yes, so my family also was Jewish. And when the Nazis came into Prague in 1939, they had to escape. A moje rodina byla židovská, takže když sem v roce 39 přišli nacisté, tak musela naše rodina prchnout. It was a very difficult situation. My grandfather at first was only able to get 3 passes out of the country, but they were a family of 5. Byla to velice obtížná situace, protože můj dědeček nejprve získal pouze 3 povolenky na vyjetí ze země, ale rodina měla 5 členů. This is my grandfather's passport. You see it there, and you can see there's a stamp that says the Protectorate of Bohemia and Moravia. To je dědečkův pas a vidíte tam razítko Protektorát Čechy a Morava. And he left with his wife and the baby, leaving my mother and her little sister behind, hoping they could get them out afterwards.
a mohla tady odjet jen část rodiny, takže odjel s mým, tedy vlastně s mým strýcem, se svým nejmladším synem. To se nějak zamotala? No, trošku jsem se zamotala úplně. A moje maminka tam musela ještě se sestrou zůstat v Praze. It was a very difficult situation. They were told that they could get them out right away, but it took many months. Nejdřív to vypadalo, že by mohli vyjet hned, ale nakonec to trvalo mnoho měsíců. And we still have the visa that my mother that saved my mother's life, really. A ještě se dochovala víza, která vlastně mé matce zachránila život. And you can see it says on one side that it was issued by the American consulate at Prague, Bohemia. Je tam napsáno, že to vydal americký konzulát v Čechách, v Praze. So that is the building that I work in today. So I go to work in the building that issued the visa that saved my mother's life. Takže já vlastně teď pracuji v budově, kde byly vydána víza, která mamince zachránila život. Now by the time she left, the passports were already German Nazi passports. So this was her passport from here. A když odjížděla maminka, tak už pasy vypadaly takto, už byly vydané Německem, byly to nacistické pasy. It's amazing to me that we still had these documents at my home, but when I had the opportunity to accept this position, I went through old boxes and tried to gather as many of these things as I could. Vlastně bylo pro mě docela překvapením, že se všechny tyto dokumenty ještě doma našly, a když jsem mohl přijmout tuto pozici velvyslance, tak jsem se snažil jich tady co nejvíce vyhledat. Unfortunately, the rest of the family was not able to escape, and we have the last postcard from my probabička. Prababička. Prababička. Probabička jako profibabička. And this is a postcard that she sent, well, we have some of my mother's handwriting on it, but that she sent just before being deported to Terezin. A to bohužel tedy ne celé rodině se podařilo uprchnout a zachránit se, a to je například pohled, který moje prababička posílala těsně předtím, než byla deportována do Terezína. And she later died in the gas chambers in the east. A později zemřela v plynové komoře na východě. Ono to je vlastně rozlučkové. Oznamuji vám, že v pondělí nastupuji, buďte hodně zdraví, nevím, jak to bude. Musím jít i sama. On chce sebou. Tak s Bohem, naschledanou. He was her son. On to byl vlastně její syn. Syn. That's just a postcard from 1938. And then my mother found a collection of letters that the family had written back and forth when they were separated, when some of the family had made it to the United States and the rest was still here. So we had the letters translated and turned into this book. Takže ten pohled byl z roku 38 a tahle knížka ještě zajímavá, to je vlastně soubor dopisů, které si posílali ty rozdělené části rodin, ta, co byla v Americe a ta, co zůstala zde, takže jsme si to nechali přeložit a vznikla z toho tahle knížka. No, ale vy jste byl v Praze už v 80. letech, že jo? But you have already visited Prague in the 80s? I did, yes. I came in 1982 and in 1987. 80. Ano, v roce 82, 87. Ale jaký to bylo, když jste teď přišel jako velvyslanec? So how did it feel when you now arrived as an ambassador? It's an unbelievable turn of events, but also very meaningful. Byl to opravdu neuvěřitelný zvrat událostí, ale pro mě také velice významný. Tady se všeobecně zmiňuje, že máte velmi dobré vztahy s prezidentem Obamou. We have heard many times that you have a good relationship with President Obama. I would say we are friendly. I got to know him a little bit in law school and continued to support him over the years after that. Ano, spřátelili jsme se, znali jsme se už ze studia práv a já jsem ho později podporoval při jeho kandidatuře. Já bych se rád zeptal konkrétně. Can we be more specific? Jaký on je? What is he like? I don't know if this is how things are in this country, but... Ale.
Nevím, jestli to tak chodí i v této zemi, ale... We have some students who are always raising their hand and they say, me. He was not that guy. Ve škole vždycky bývají ti studenti, kteří se hrozně hlásí, volají já, tak to nebyl on. He was the guy who raised his hand once at the end of class, said something very smart, and everybody looked at each other and said, I wish I had said that. On byl ten typ, který se přihlásil jednou, až úplně na konci hodiny, pronesl něco velice moudrého a všichni mu záviděli, protože by bývali řekli něco tak moudrého sami. I v Česku, jako všude, máme část lidí, která je jaksi protiamerická, nebo Amerika pro ně není sympatická velmoc. Vždycky já, když mluvím, tak vy si kreslíte, nebo co? No. Když mluví pan velvyslanec, tak na něm visíte, a když mluvím já, se začnete něco. Okay, let's return to the question. No. So, in the Czech Republic, as probably everywhere around the world, there are people who have anti-American feelings. Jaký byste měl recept na to, aby ten svůj odpor zmírnili, nebo aby se na Ameriku nedívali nepřátelsky? What's your recipe for them not to look at America in this antipathetic kind of view, and especially a recipe for the Czech Republic? Ne. I think, in reality, the partnership is so strong, and we saw that with the convoy that came through at the end of March, beginning of April, if you remember that. Tak teď si nekreslete zase. No, ve skutečnosti to tak není. Myslím si, že naše partnerství je velice silné a to ukázala i ta situace koncem března, začátkem dubna, když tady projížděl ten americký konvoj. Remember, right beforehand, on social media, we were seeing people saying, oh, there should be protests, you should throw tomatoes at the soldiers. And what happened? Už předtím, než přijel, tak vlastně na sociálních médiích všichni říkali, musíme jim zabránit, musíme protestovat, budeme na ně házet rajčata, ale viděl jste, co se stalo. In reality, four protesters who lived in their mother's basements came out and protested, and tens of thousands of people waited in the cold rain to cheer for the NATO troops. Nakonec vylezlo protestovat nějací čtyři lidi, co bydlejí někde ve sklepě u maminky, ale vítat ten konvoj přišly desítky tisíc lidí, kteří tam čekali ve studeném dešti. Ano, to je pravda. A tak já se zeptám jinak. Let's try it in a different manner. Myslíte si, pane velvyslanče, že komunista může být proamerický? Do you think that a communist can be pro-American? Good point. Dobrá poznámka. No, já jenom, že mám takový řešení, chtěl jsem ho zdarma panu velvyslanci nabídnout. Because I have a solution that I could offer you for free. Co? U nás volby vyhrálo zrušení 30 korunového poplatku u doktora. In our country, the 30 crowns fee for doctors actually won the election. To je něco přes dolar. It's about a dollar. Like a kdyby Američani vyplatili všem odpůrcům 30 korun v Česku. So if you paid 30 crowns to everyone who protests against America. A dokonce, protože se neví, kdo to je, kdyby to dali všem v Česku. Or maybe if you gave it to everyone because you don't know who the opponents are. Nás je 10 milionů. And we are only 10 million. Tak je to 10 milionů dolarů. It's 10 million dollars. To za to stojí. It's worth it. It's cheaper than a few tanks or boats or planes. So. No, je to levnější, než natankovat palivo do letadla. No. Yeah. Moc inteligentní. Ještě bych se chtěl pana velvyslance zeptat. Přeložte to. I have another question for you, Your Excellency. Kromě diplomatický mise, která je jistě daná, jestli má nějaký svůj soukromý plán, co by v Česku, případně na Slovensku chtěl realizovat, nebo co je jeho zájem?
along with the diplomatic mission, I wonder if you have any personal plans, what you would like to achieve here in the Czech Republic or perhaps in Slovakia, or what are you interested in? I think I'm achieving it right now because my goal was to be on the Jan Kraus show. Právě se mi toho podařilo dosáhnout, protože jsem v show Jana Krause. Kvůli tomu chudák na 4 roky musel vzít, nebo na kolik let. And that's why you had to take this 4-year job. More seriously, and it does relate to being on this show, I think it's very important to connect with this next generation that was born after 1989. I'm trying as much as I can to be out in public, to speak to students, to speak to young people, because their experience is very different from many other people's. And they take some of the hard-won freedoms, sometimes maybe a little bit for granted. So I want to connect with them and make sure they have a good feeling about our country. Mm-hmm. Teď na trošku vážnější notu, ale souvisí to tedy s mou účastí v show Jana Krause. Já bych rád navázal bližší kontakt s mladými lidmi, s těmi, kteří se narodili po roce 89. Rád k ním hovořím na veřejnosti, protože oni zkrátka zažili něco jiného, mají jinou zkušenost a možná, že tu naši svobodu berou až tak jako za něco, co je samozřejmé. A já bych jim rád ukázal důvody, proč mít rád naši zemi. To jsem šel dneska, pan velvyslanec, dobře. I think you did it right to come protože here. Já jsem tam viděl v hledišti dokonce kojence. Because I even tam saw někde. A baby somewhere. Ale když tady byla paní Madeleine Albrightová, naším hostem, tak hrála na bubny. But when Madeleine Albright was our guest, she played the drums. A tak jsme si zvykli, že zástupci Spojených států tady většinou mají i hudební vystoupení. So we sort of got used to the fact that representatives of the United States also have a music show. A tak bych se pana velvyslance rád zeptal, co nám může nabídnout. So my question to you is, what can you offer to our show? Není lehký, ale I play guitar. Place is yours. Shall we? Yeah. We can. Jdeme do toho. Jdeme do toho. All right. We can. Proč ne? Andrew Shapiro.